řekni, že ne. Bacha na to, dámy a pánové, právě vyjíždíme do Příbora. Je tady pan řidič Jaroslav, který nám mává. Tady je ukecaná teta, která vypila dva džinsy a už je ožrala. A tady je nemluvně flekmoš Lukášek, který sedí s rukama v klíně. A čeká. A tady teta mluví, teta to komentuje. On má strach z letadla. Čeká, co bude. Lukášek má strach z letadla prý. Dneska si to užije asi 13 dobré, hodin. Dobré. Nebo 14 možná, nebo jen kolik. Teta čeká, že příště poletí s váma. Tetu příště musíme vzít. Tak. Jestli nějaké příště bude. Bude, jasně. Tak, hraje nám tady hit Radio Orion. Jo? A skáče dobrý čas. A skáče dobrý čas. A aj stupně, je, dva. Jedna hodina v noci a je světloch. Vidíte to? Jo, to je zázrak. Tak dobré, video právě na minutě končí. Teď.